fotografování mě bavilo, dá se říct, od malička. Já vím, že někdy v 6 letech jsem dostal od otce první fotoaparát. Vím, že s maminkou tenkrát jsme udělali takovou provizorní fotokomoru a dělali první fotky. Fotografie je zachycení pohybu. Je teda pravda, že jako amatér fotograf jsem nedělal fotografie krajiny, já jsem dělal vysloveně reportážní fotografii. To byla doba, kdy jsme odsuzovali ty krajináře. My potřebujeme zachycovat ten život a my ho potřebujeme zachycovat pravdivě. Až do té, já nevím, do té revoluce jsem to bral jako amatér. Tak srovnat a ještě za tím jíme spodek. Vysočina je to hlavní, co fotím. Vydal jsem řadu obrazových publikací na toto téma. Jedna z posledních je tato Vysočina, hrady a zámky. A nyní připravujeme obdobnou knihu této knize, kterou jsme vydali před 5 lety. Bude to podobná kniha. Tam už bude nejenom hrady, zámky, ale i příroda. Vysočina to je tak široký téma, že se nedá vyčerpat. Tam je na tom nádherný to, že ta krajina se neustále mění. A to nejenom v rámci ročních období, ale i v rámci světelných období. Prostě je důležitý chytit tu krajinu přesně v daném okamžiku. Přesně za daného světla. Udělal jsem si takovou radost, že jsem si vydal černobílou knihu o Vysočině. Mě jako fotografa, který jsem odjakživa dělal hlavně černobílou fotografii a i dneska černobílou fotografii dělám, tak se mi strašně líbí, že jsem si mohl tuto knihu vydat. Obdobnou knihu jsem si vydal i o Šumavě. Nazval jsem ji Zakázaná Šumava. Měl jsem před asi 6 lety povolení se pohybovat v prvních zónách Národního parku a z toho vznikla tato kniha. Zachycuje, jak si pravdivě Šumavu v takovém stavu, jaká je. Tady třeba mám knihu Petrkov, kterou jsem vydal asi před 3 lety. Nazval jsem ji Čas po odletu Vlaštovek. Je to trochu reminiscence na Bohuslava Renka. Milan Sochoru mi k této knižce napsal básničky, takže je to spíš taková básnická sbírka a i obrazová sbírka o regionu, který mám strašně rád a je to vlastně můj rodný kraj. Já jsem se narodil v Petrkově. Papír tiskárenský mi voní. Je úžasný, když rozbalíte novou knihu. Je to úžasná vůně, to je prostě zážitek. V Petrkově jsem žil asi do 28 let, pak jsem se oženil, máme syna Martina, tomu je dneska 38 a je teďka hezká věc, že jsem se dozvěděl, že za 2 měsíce budu dědu. Samozřejmě město Havlíčkův Brod mám moc rád a jakmile delší dobu nevidím věže Brodského kostela, tak už jsem nervózní. Nechtěl bych teda někde žít jinde.